Ahoj děti, jsme na straně nadepsané i prázdný kruh a otevíráme první cvičení. Jaké je zde zadání? Jasné, jednoduché, opakuj. Jste připraveni po mně opakovat básničku k písmenu I? Výborně, tak se do toho pustíme. Ivoš s Ivankou si hrají. Jak dva indiáni malí. Za stromy se schovávají. A Blíží se potají. Výborně. Poprvé zopakovaná básnička. Nyní v této básničce budeme vyhledávat i nové písmeno. Tak říkejte stop, abych věděl, kde mám hledat. Jo, a už to slyším. Ano, ve slově Ivoš je hned na začátku i. Ivoš s Ivánkou a další jméno, ano, tentokrát holčičí. Také začíná na I. Si, jo, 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 tady taky. Hrají a pozor, písmeno I nemá jenom svoji krátkou podobu, ale i dlouhou. Od pana doktora, co se kouká do krku. I, hrají. Takže vyhledáváme především krátká i, ale ta dlouhá. Já to podtrhnu taky. Tak to byl první řádek. Další. Jak? nic. Dva. Indiáni. Ježíš, tady a tady je. Indiáni. Ve slově indiáni jsou tři i. Malý a pozor i ale dlouhé, tak jenom podtrhnu. Třetí řádek. Za stromy se schovávají až tady na konci dlouhé. Někdo mě zastavil tady. Co, jste tady zastavil? Jo, že tady je taky i, ale to je, to jiné, to je tvrdé. To zatím necháme být. Máš pravdu, je to také i, ale nic dobrý. Tak, jenom krátká, měkká, anebo dlouhá, měkká i. Tak, a čtvrtý řádek, jo? A blíží, jo, ička, ale dlouhá. Se potají. No, tak dneska jsme byli teda úspěšní. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 krátkých i, snad jsou všechna. A dlouhá hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taky 6. Mhm. Tak jo, snad jsme žádné nepřehlédli. Taky se mně už to stalo, že jo. No, jdeme na to, ještě jednou zopakovat celou básničku. Připravení? Výborně. Ivoš s Ivankou si hrají. Ano. Jak dva indiáni malí. Za stromy se schovávají. A plíží se potají. A jdeme co, vyzkoušet, co jste si zapamatovali. Tak nejdříve společně. Ivoš s Ivankou si hrají, jak dva indiáni malí za stromy se schovávají a plíží se potají. Teď je řada na vás. Přerušte si video, zkuste si to říct, celou básničku úplně samostatně. Když vám to půjde, vraťte se, připomeneme to ještě společně. Když vám to nepůjde, vraťte se také a také si to připomeneme. Držím vám palce, přerušte video. Výborně, tak ještě jednou pro kontrolu, ať se vám to dařilo nebo ne. Jdeme na to. Ivoš s Ivánkou si hrají, jak dva indiáni malí. Za stromy se schovávají a plíží se potají. Gratuluji, umíte další básničku. Tentokrát je to básnička k písmenu I.